musí vám to těsně. Na konci návštěvy velínu třetího bloku Černobylské jaderné elektrárny dostáváme bezpečnostní instrukce pro naši cestu do radiací zasažených částí budovy. A půjdeme rychleji, jo? Budeme se pohybovat ještě z vyšší radiace, tak jak to vytáte co nejvíc. Procházíme hlavní chodbou směrem k havarovanému čtvrtému bloku. Nikde se nemáme zdržovat. Místa si můžeme prohlédnout, ale jen tak, abychom nabrali záření co nejmíň. When we will be at the upper level, it will be up till 4-5 microsieverts per hour. When we will be at the memorial to Valery Khodymchuk also, the levels will be higher. At the room where you will see the main circulating pumps, also the levels will be higher. That's why I ask everybody to go faster. That is the entrance to unit number 4. That is the door to unit number 4. To malé lesklé uprostřed jsou kovové dveře do explozí zničeného bloku. Aby bylo něco vidět, přepínám do infračerveného módu. Jakmile místní zaměstnanec otevře dveře, rozezní se dozimetry. Od této chvíle dozimetry prakticky neutichnou. Let us go. Musím tu ještě vysvětlit, proč máme návleky na nohou, rukavice a respirátory. Není to kvůli radiaci samotné, ta nás neohrozí, když tu nebudeme dlouho. Je to kvůli ozářenému prachu, abychom si ho neodnesli sebou. You can see that the levels of radiation now are higher, yeah? I mean, what is the level? 4.4. Microsievert per hour. 4.4 microsievert per hour. Because we are near the destroyed reactor 4. Zeď oddělující třetí blok od čtvrtého tu postavili až po havárii. Někde za touto zdí zemřel v sutinách Valery Khodymchuk. He was the only one person out of these 30 workers, 30 engineers, ship number 5 engineers, who was not found. He was not found. You see, his colleague, Valery Perevozchenko, he was one of those who realized that after their reactor explosion, it was time not to save a reactor. There was no reactor anymore. It had been exploded. There was no reactor core. Here there was an entrance. Earlier there was an entrance to unit number 4. Člověk se neubrání myšlence, proč je tu tolik ochranných opatření, když za 2 hodiny návštěvy elektrárny nabereme méně radiace než za stejnou dobu v letadle. Problém je v tom, že úrovně záření se tu hodně mění a my můžeme skutečně jen na ta nejméně zasažená místa. Přesouváme se do haly s hlavními oběhovými čerpadly. Právě ta byla osudné noci odpojena, aby se vyzkoušelo, jestli je dokáže napájet dobíhající turbína. Main circulating pumps in the north, the other 4 are located in the south. Reactor number 3 is here. It is here, it is between 4 main circulating pumps in the north, the other 4 in the south. Reactor number 4 is opposite. The same room, yeah, the same room with the main circulating pumps, northern main circulating pumps is located opposite. Khodymchuk was at the same room, but opposite. Jestli máte rádi katastrofické filmy, tak tady se ocitnete uprostřed jednoho z nejtemnějších. Nejtemnějších doslova, na třetím bloku se svítí velmi málo a ponurou atmosféru to tu jen podtrhuje. Zapnul jsem opět na chvilku infra, aby bylo vidět to, co vidět není.
skoro deset. Dostat se jen pár desítek metrů od místa nejhorší jaderné katastrofy v dějinách lidstva udělalo dojem na všechny. Na místo obvyklých vtípků se všichni jen úžasle rozhlížejí. Dokonce i Kanaďan, který po informaci, že vstup do elektrárny se nesmí fotit, ho pokropil foťákem v burst režimu. Ale je tu ještě jedno překvapení. Jdeme se podívat ještě na velín druhého bloku. Ten odstavili na konci modernizace po požáru ve strojovně v roce 1991. That is the reactor hall, the central hall of reactor number 2. You can see an upper reactor plate. Yeah, it's biological shield of RBMK type reactor. The structure, which weighs more than 2,000 tons, just imagine, at reactor number 4, as a result of the explosion, this very structure jumped almost 30 meters high. Na dvojce už mají monitor napojený na kameru v reaktorové hale. Na čtvrtém bloku ji v době havárie neměli. Nadskakující zátky jednotlivých kanálů tak neviděli. They began to move. Yeah. That was the beginning. The beginning of a disaster. Na Velíně se ale o počátku katastrofy přeci jen dozvěděli. Vedoucí reaktorové sekce Valerij Perevozčenko běžel o rostoucím tlaku v reaktoru a o poskakujícím krytu informovat. Marně. He ran to the control room of unit number 4 and he described what he had seen, what was the situation in the reactor core. Strange. Strange as it was, but his words, they were not taken into account. Valerij Perevozčenko zemřel 13. června 1986. V okamžiku exploze byl sice na Velíně, ale potom se vrátil zachraňovat kolegy a dostal smrtelnou dávku radiace. My na výstupu z hlavní chodby procházíme dozimetrickou kontrolou. Následuje oběd v místní závodní jídelně. Před ním ovšem ještě pro změnu dozimetrická kontrola. Nakonec ještě objedeme celou elektrárnu k informačnímu centru. Tam se paradoxně nesmí fotit, i když je z okna infocentra na havarovaný blok nejlépe vidět. A je tu krásně vidět asi největší nesmysl v seriálu, a sice scéna, kdy zlý Ďatlov vidí z chodby kusy grafitu z reaktoru, aby dál tvrdil, že reaktoru nic není. Z 3D modelu je ovšem naprosto jasné, že nic takového vidět nemohl. Velín je totiž stranou a níž než reaktor. V nastalém chaosu a troskách se jít podívat ani nešlo. A pure time of moving was only 72 hours. Před víc než 2 roky nasunuli nad havarovaný blok takzvanou archu. Její dokončování bylo hotovo před několika týdny. The maximum velocity was 10 meters per hour. Tak to byly celkem 3 hodiny strávené v elektrárně. Dozimetry si užiju ještě 2x na výstupu z 1. a ze 3. zóny. Na Ukrajinu jsem ovšem nejel jen do Černobylu. Ještě jsem natočil jedinou zpřístupněnou základnu sovětských strategických raket a stihnul projít i to nejzajímavější z Kyjeva. Rád vás tak uvidím i příště. Byla to atmosféra strachu. Pro nás ve 21. století naprosto nepředstavitelná, se domnívám. Rejdák byl prostě ten člověk, který měl velký sen, že vytvoří výzkumné pracoviště pro psychotroniku v armádě. Tady byla strážnice, kde byla stálá služba, takže oni překonali ohrazení nebo oplocení toho objektu. Zmocnit se zbraní a podniknout fašistický převrat v tehdejším Československu. Oni přišli večer do kaštěla a tam robili s námi pohovory. A například mně se ušla rola Dory Sentešovej.